Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný čtvrteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás u dalšího dílu našeho zpravodajského pořadu Geopolitan. Jak jsem vám včera slíbil, tak vás neochudím o zprávy, které se nám do včerejšího vysílání nevešly, takže já začnu těmito velice zajímavými a myslím, že i velice vážnými zprávami. Takže ještě jednou pěkný, příjemný podvečer. Tak a začínáme západem jako takovým, protože západ zesílil boj proti nelegální přepravě ropy po moři. USA a jejich spojenci vyzývají OSN, aby posílila monitorování nelegálních přeprav ropy z lodi na loď. Chtějí tak zabránit obcházení sankcí. USA, Velká Británie, Dánsko a další země vyzvaly k přijetí dalších opatření, včetně zvýšeného monitorování v souvislosti s rozmachem neregulovaných přeprav ropy po moři. V dokumentu, který předložili námořní agentuře OSN a který podporují také Austrálie, Kanada, Španělsko a Ukrajina, uvádějí mimo jiné riziko možného znečištění moří. Cituji, tyto přepravy podkopávají mezinárodní řád založený na pravidlech a zvyšují riziko znečištění pro blízké pobřežní státy. To ohrožuje celosvětové úsilí o prevenci znečištění z lodí. Cituje agentura Reuters z dokumentu, který státy předložili mezinárodní námořní organizaci IMO před klíčovým červencovým zasedáním Výboru pro ochranu mořského prostředí. Takzvaná stínová flotila několika stovek lodí, které nejsou plně regulovány, přepravuje ropu ze zemí postižených západními sankcemi a omezeními, včetně Ruska a Iránu. Tyto lodě vypínají své transpondéry a převádějí ropu z lodí na loď na místech mimo schválené překládací zóny, někdy i za špatného počasí, aby tuto činnost lépe zamaskovali. Cituji, tyto riskantní praktiky spadají pod jurisdikci států vlajky, ale národní a místní vlády a úřady musí nespravedlivě hradit náklady na protiopatření a čištění a odškodňovat oběti, jak se uvádí v dokumentu, který bude projednáván na červencovém zasedání námořní agentury OSN. Ropné skvrny na moři jsou nebezpečné, nebo je to jen takzvaná kouřová clona? V dokumentu se uvádí, že podvodné praktiky v námořní dopravě rovněž představují vážnou hrozbu pro bezpečnost mezinárodní námořní dopravy a také pro členy posádek. Vlajkové státy by měly zintenzivnit kontroly takových plavidel, pokud se o takových praktikách dozvědí, a zintenzivnit monitorování činností, a to i v teritoriálních vodách, jak se uvádí dále v dokumentu. Pojišťovna lodí West ve svém nedávném stanovisku uvedla, že je ochotna pokrýt operace mezi loděmi za předpokladu, že budou splněny určité podmínky, včetně žádné geografické odchylky. Rovněž uvedla, že přesun musí probíhat za dobrého počasí ve vyhrazeném prostoru pro přesun z lodi na loď a pod dohledem kvalifikovaného provozovatele kotviště. Podle analýzy agentury Reuters, založené na údajích o sledování plavidel a nehodách, došlo v uplynulém roce nejméně k 8 případům, kdy tankery převážející ropu nebo ropné produkty, na něž byly uvaleny sankce, narazily na pevninu nebo se s nimi téměř srazily, například u Číny, Kuby a nebo Španělska.
To je však jen zlomek z celkového počtu 61 incidentů, které byly v loňském roce zaznamenány v celém odvětví námořní dopravy na celém světě, jak uznává analýza agentury Reuters. Žádný z 8 incidentů týkajících se stínové flotily navíc neměl za následek zranění nebo významné znečištění, tudíž jedná se zejména o politicko-ekonomickou záležitost. Přesto někteří vedoucí pracovníci vyjadřují obavy. Cituji, máme temnou flotilu, která nebyla tolik kontrolována a to je znepokojující. To řekl například Jan Dielman, prezident divize námořní dopravy komoditní společnosti Cargill. Nemáme přehled o údržbě a bezpečnosti, protože nikdo skutečně nechodí na paluby lodí a neprovádí inspekce. To prostě nemáme. Několik přepravních společností uvedlo, že producenti ropy postiženi sankcemi nemají jinou možnost, než používat méně přísně kontrolovaná plavidla, aby udrželi svůj vývoz a samozřejmě svůj obchod. Odhady velikosti stínové flotily se liší. Cituji, naše údaje ukazují, že se nyní pohybuje kolem 650 jednotek, jak uvedl Andrea Olivi, vedoucí oddělení mokrého nákladu u obchodníka s komoditami Trafigura. Dvě třetiny z nich jsou podle něj tankery na přepravu ropy. Podle poskytovatele údajů Vessels Value je přibližně 774 z celkového počtu 2296 tankerů v globální ropné flotile starých nejméně 15 let. Není sice známo, kolik z těchto starších pravidel je součástí stínové flotily, ale přesná politika prověřování velkých ropných společností a obchodníků s komoditami znamená, že obvykle využívají tankery mladší 15 let. Potenciál nebezpečí, které stínová flotila představuje, se ukázalo v roce 2021, kdy podle Izraele tanker převážející iránskou ropu vylil svůj náklad ve východním Středomoří a znečistil tak úsek pobřeží. V roce 2019 došlo při přečerpávání paliva na moři v oblasti Černého moře k požáru dvou tankerů, při němž zahynulo nejméně 10 členů posádky. Jedné lodi byl kvůli sankcím USA odepřen přístup do přístavu. No a ti z vás, kteří sledují zprávy Geopolitan pravidelně, tak si jistě vzpomenou na zhruba rok staré zprávy, kde jsme se právě těmto tankerům věnovali a to docela dost podrobně. A v podstatě už tehdy z těch zpráv jasně vyplynulo, že obchodníci nehledě na politickou situaci nechtějí ztrácet své zisky a proto i takovýmto způsobem hledají cesty, jak v podstatě vydělat. Takže to byla zpráva týkající se tankerů. A jdeme hned na další zprávu. Dluhový strop. Podíváme se do Spojených států amerických, tak jak jsem vám včera slíbil, protože Bidenově administrativě docházejí peníze, a to zcela. Americká vláda je na pokraji uzavření. Pokud bude brzy překročen zákonný limit dluhu, americká vláda formálně zbankrotuje. Tak toto píše The Washington Post. Nápravu může ještě zjednat pouze rychlé zvýšení dluhového limitu, ale za určitou cenu. Podle amerického ministerstva financí je riziko platební neschopnosti Bidenovy vlády akutní, a to od začátku června, jak píše v dopise kongresu ministryně financí Janet Yellenová. Na začátku března snížila ratingová agentura Standard & Poor's rating amerických státních dluhopisů z AAA na
AA+, a prémie na swapy úvěrového selhání pro americké státní cenné papíry jsou nejvyšší od roku 2012. Není to však proto, že by se země nacházela ve finanční krizi nebo že by jí chyběly daňové příjmy. Již v lednu bylo dosaženo dluhového stropu ve výši 31,4 tisíc miliard dolarů, ale od té doby zvláštní účetní triky brání jeho trvalému překročení. Odborníci se domnívají, že tyto triky budou vyčerpány v červnu. Goldman Sachs rovněž vidí překročení dluhového stropu v první polovině června, přičemž zde odkazuje na slabé daňové příjmy v dubnu. S varovnými slovy vystoupil také předseda Fedu Powell. Pokud nebude dluhový limit navýšen, centrální banka nebude schopna ochránit USA před důsledky platební neschopnosti. Konkrétní datum je obtížné předpovědět, protože závisí na výdajích a daňových příjmech, které mnoho z týdne za týden značně kolísat. V současné době má prý ministerstvo financí v hotovosti stále ještě asi 100 miliard dolarů. Pokud se strop brzy nezvýší, bude Bidenova administrativa nucena od června omezit nebo pozastavit některé platby, a to kvůli nedostatku nových peněz na dluh. Velká část vládních aktivit by pak byla zřejmě ochromena. Došlo by k takzvanému shutdownu a ve službě by zůstalo jen několik integrálních zaměstnanců. Lze také očekávat, že by pak byly dočasně zastaveny některé sociální výdaje. Dlouhodobý deficit USA je velmi nepravděpodobný, ale přesto jsou zde uvedeny možné ekonomické důsledky. Snížení ratingu USA, silný výprodej, a tedy zvýšení úrokových sazeb amerických státních dluhopisů, devalvace a zrychlená ztráta statusu dolaru, hospodářský pokles v USA, finanční krize a pozor, krach na burze. S odpovídajícími globálními dopady nákazy, které přesahují rámec tohoto, dluhový strop v USA platí již více než 100 let. Co přesně je dluhový strop? Dluhový strop je maximální částka stanovená Kongresem pro celkový dluh vlády USA. Nad tuto částku si ministerstvo financí nesmí brát nové půjčky. Dluhový strop formálně existuje od roku 1917. Předtím Kongres obvykle povoloval půjčky na konkrétní účely. Jak je v historii obvyklé, toto fiskální pravidlo bylo zrušeno v důsledku financování války, v tomto případě první světové války. V roce 1935 pak byl, alespoň teoreticky, stanoven komplexní dluhový strop. V následujících desetiletích byl totiž tento práh upravován směrem nahoru tak často, že je téměř zbytečné to počítat. Od roku 1917 více než 100krát a od roku 1960 neuvěřitelných 80krát, z toho 49krát za republikánských prezidentů a 30krát za prezidentů demokratických. To jistě vyvolává otázku, jaký smysl mají dluhové limity, které se stejně neustále zvyšují. Celá věc je stejně absurdní jako různé vstupní požadavky a pravidla pro zadlužení v eurozóně, které téměř žádná země nesplňuje. No a v USA taktéž vládne patová situace mezi vládou a kongresem. Bude to tentokrát jinak a tento limit vydrží? Je to silně nepravděpodobné. Pokud jde o dluhový strop, obě strany se vždy nějak dohodnou, zvláště proto, že obě strany v posledních desetiletích zrovna nevynikaly šetrností svých prezidentů.
V současné době probíhají rozhovory mezi pracovníky Kongresu a Bílého domu s cílem odvrátit platební neschopnost. V zákonodárném sboru sněmovny reprezentantů dominuje těsná většina republikánů, kteří požadují škrty ve vládních výdajích výměnou za zvýšení dluhového stropu. Jak uvádí deník Wall Street Journal, příslušný návrh zákona již byl vypracován. Republikáni kolem šéfa Kongresu McCarthyho požadují plán výdajů, který počítá s maximálním ročním navýšením stávajících položek, kromě vojenských výdajů, o 1% až do roku 2024. Chtějí také, aby se rozpočtový deficit během příštích 10 let snížil o necelých 5 bilionů dolarů, což by bylo výrazné podstatné snížení oproti předpokládanému deficitu přesahujícímu 21 bilionů dolarů za stejné období. Toho má být dosaženo především snížením výdajů federálních úřadů, nikoliv prezidentem Bidenem navrhovaným zvýšením daním pro korporace a občany s vysokými příjmy. Republikáni navíc navrhují zrušit daňové škrty, které byly přijaty mimo jiné v rámci dotačního programu Inflation Reduction Act. Další úspor má být dosaženo zastavením programu úlev na studentské půjčky a snížením úrokových závazků. Tak tady se pozastavím, protože tady, vážení a milí posluchači, přesně vidíte, odkud bere Fialova vláda svoje, v uvozovkách svoje nápady. Fialova vláda se taktéž rozhodla sáhnout samozřejmě studentům na peníze a je to pěkně podle tedy amerického modelu, tedy zastavením programu úlev na studentské půjčky a podobně. Takže Fiala přijímá tedy signály. Tak, jdeme dál. Demokraté, kteří ovládají Senát, zase tvrdí, že návrh zákona je daleko od reality. Biden prohlásil, že bude o rozpočtu vyjednávat, ale trvá na tom, aby byl dluhový limit zvýšen bez podmínek. Návrh zákona je bezohledným pokusem vynutit si od vlády extrémní ústupky, jak se uvádí v prohlášení Bílého domu. Mezitím šéf Kongresu McCarthy na jedné straně zdůraznil, že bez drastických škrtů ve výdajích nebude dohoda možná. Na druhou stranu byl velmi přesvědčen, že dohoda bude nalezena do konce týdne. No a zvýší se tedy nesmírně opět zadlužení? Biden nakonec pravděpodobně přistoupí na mírný kompromis a zvýší dluhový strop o zhruba 2 biliony dolarů. Ale co potom? Miliarda sem, miliarda tam a brzy budeme mluvit o relevantních částkách. A co se stane? Tuto slavnou větu údajně pronesl republikánský senátor Everett Dirksen v narážce na výdajové chování tehdejší demokratické vlády Lyndona B. Johnsona 63 až 69. Od té doby politici a centrální bankéři pokračovali ve šplhání po měnovém žebříčku, takže dnes by to mělo být bilion sem, bilion tam. Opakující se debata o dluhovém stropu USA je jen jedním ze symptomů beznadějně nedisciplinované fiskální politiky. Plýtvání americké vlády není výjimkou, ale pravidlem. Stejně tak jako plýtvání Evropské unie a Evropské komise, bez ohledu na to, ze které ze dvou stran pochází prezident. Investiční legenda Stan Druckenmiller k tomu říká, sledovat fiskální nezodpovědnost v posledním desetiletí je jako sledovat horor. O tom, že vládní rozpočty jsou v podstatě vždy financovány na dluh, se už téměř nepochybuje. Ale pokud se dluh nikdy nesplatí, pak logicky nesmírně narůstá. Důležité je přitom dívat se nejen na absolutní čísla, ale především na vztah k hospodářskému výkonu. Trend je váš přítel a v tomto případě nevěstí nic dobrého.
Amerika má problém se státním dluhem, a to nejen od včerejška. Deficity jsou stále větší a větší. Jen za posledních 6 měsíců se hora dluhu zvýšila o 1 100 miliard dolarů, což je o 433 miliard více než ve stejném období loňského roku. Spolu s ním neustále zvyšuje i dluhový strop a intervaly mezi jednotlivými zvýšeními se stále zkracují. Bidenova vláda by jistě měla příležitost učinit první krok k ozdravení rozpočtu. Relativně vysoká inflace je víceméně přirozeným spasitelským efektem reálného dluhového zatížení. Tomuto scénáři však nikdo nechce příliš věřit. Načasování prolomení dluhového stropu však není optimální, protože se odehrává v prostředí rostoucích úrokových sazeb a slabé ekonomiky. A jedna věc je dnes dokonce zásadně jiná než před více než 50 lety za Johnsona. USA již nejsou nespochybnitelnou ekonomickou jedničkou a postavení dolaru jako světové rezervní měny se vyklá. Stále silnější blok BRICS stupňuje své úsilí o další odsunutí amerického dolaru jako obchodní a rezervní měny. Financování obrovských deficitů USA bude stále obtížnější. Tak, jestli vás zaujala tato zpráva, tak podobnou zprávu mám i z Evropy, blízko nás, přímo z Německa, kde je situace podobně dramatická a která se tentokrát přímo týká i nás České republiky. Takže to byly zprávy ze včerejška a nyní k přehledu dnešních zpráv. Joe Biden se chystá poskytnout Ukrajině americké stíhačky F-16. Hillary Clintonová zase tvrdí, že Trumpovo vítězství v roce 2024 by ukončilo demokracii v Americe a pozor, vytáhlo USA z NATO. Wagnerovy síly opouštějí Bachmut, říká jejich vůdce, přitom Rusko a Bělorusko podepsali dohodu o jaderných zbraních. Ukrajina navzdory válce nechává přes své území proudit ruskou ropu a ruský plyn. A nyní k zprávě, kterou jsem vám zmiňoval. Německá ekonomika se propadla oficiálně do recese. Zelenský je překvapivým řečníkem na slavnostním zahájení studia na Univerzitě Johnse Hopkinse. Je to zajímavá zpráva z toho důvodu, že právě tato univerzita sehrála obrovsky významnou roli v takzvané covidové pandemii. No a Německo provádí razie proti klimatickým aktivistům a obvinuje je z trestné činnosti. Tak, a protože jsme skončili zprávou týkající se hospodářské situace v USA, tak já začnu zprávou týkající se i nás, a to přímo. A to je zpráva z Německa, která je naprosto aktuální a které spousta lidí v České republice nechce věřit. Přitom je to oficiální, je toho plný německý mainstream. Německá ekonomika se oficiálně propadla do recese. Německo je v recesi. Hrubý domácí produkt se již podruhé za sebou snižuje. V prvním čtvrtletí letošního roku klesl oproti předchozímu čtvrtletí o žádná celá 3% a vzestup? Ten je v nedohlednu. Německá ekonomika se v zimě propadla do recese kvůli klesajícím spotřebitelským výdajům spotřebitelů, kteří jsou zasaženi inflací. Hrubý domácí produkt HDP se od ledna do března oproti předchozímu čtvrtletí snížil o žádná celá 3%, což je již druhé čtvrtletí v řadě, jak ve čtvrtek informoval Spolkový statistický úřad.
revidoval tak svůj původní odhad z konce dubna, který ještě ukazoval stagnaci. Dvě záporná čtvrtletí v řadě se označují jako technická recese. Ve čtvrtém čtvrtletí roku 2022 se výkon ekonomiky snížil o 0,5%. Ekonomiku zpomalila klesající soukromá spotřeba. Ta se v prvním čtvrtletí snížila o 1,2%. Podle údajů utratili soukromé domácnosti méně peněz za potraviny a nápoje, ale i za oděvy a obuv a za vybavení domácností než v předchozím čtvrtletí. Jedním z důvodů je pravděpodobně ztráta kupní síly spotřebitelů, samozřejmě v důsledku vysoké inflace. Spotřeba vlády se rovněž snížila, a to o 4,9%. Naopak pozitivní impulzy přišly z investic, které vzrostly o 3,9%. Ekonomiku podpořil také zahraniční obchod. Vzestup je ale v nedohlednu. Silný vzestup, jak jsem říkal, je prozatím v nedohlednu. Německá Bundesbank, spolková banka, očekává na jaře alespoň mírný růst. Cituji. Ve druhém čtvrtletí roku 2023 se výkon ekonomiky pravděpodobně opět mírně zvýší, uvádí ve své poslední měsíční zprávě. Oživení v průmyslu by mělo zajistit zmírnění překážek v zásobování, vysoký počet nevyřízených zakázek a nižší ceny energií. To by mělo podpořit i vývoz, zejména proto, že světová ekonomika znovu získala určitou dynamiku. To očekává Bundesbank. Německá vláda očekává v letošním roce růst HDP o žádná celá 4%. V roce 2024 by pak měl dosáhnout výraznějšího zvýšení o 1,6%. Pro srovnání, v loňském roce došlo k růstu o 1,8%. No, ale Mezinárodní měnový fond očekává, že se hospodářský růst bude pohybovat kolem nulové hranice. Mezinárodní měnový fond je tak mnohem pesimističtější než německá vláda, která ve své jarní projekci představené na konci dubna očekávala plusový hrubý domácí produkt ve výši žádná celá 4%. Evropská komise ve své poslední prognóze očekává pro Německo hospodářský růst ve výši žádná celá 2%. Takže vyhlídky tedy velice špatné. Dochází nám tady teda k obrovským finančním ekonomickým propadům a bohužel, jakmile se to týká Německa, německého hospodářství, tak se to velmice drsně odrazí i dříve nebo později i na tom českém. Takže toto byla zpráva z Německa a jdeme na další zprávy. Joe Biden se chystá poskytnout Ukrajině americké stíhačky F-16. Joe Biden se chystá dodat stíhačky pro ozbrojené síly Ukrajiny. Chce další válku. Jedná se o vážnou eskalaci války na Ukrajině a přichází ve stejný den, kdy Rusko obsadilo Bachmut, důležitou základnu na východě Ukrajiny. Poradce Joe Bidena pro národní bezpečnost Jake Sullivan tvrdí, že poskytnutí stíhaček F-16 zabrání třetí světové válce. Takhle to ale nefunguje. Tomuto se říká eskalace války s Ruskem. A samozřejmě neexistují ukrajinští piloti, kteří by mohli řídit americká letadla. Alespoň prozatím ne. No a zprávu přinesla americká televize NBC News.
Amerika a její spojenci plánují poskytnout Ukrajině stíhačky F-16, ačkoliv tyto stíhačky nemusí nutně pocházet přímo ze Spojených států, jako součást dlouhodobého úsilí o posílení bezpečnosti země, jak uvedl v pátek vysoký představitel Bidenovy administrativy. Termín, kdy Ukrajina stíhačky obdrží a které země je poskytnou, zůstává nejasný, ale úředník uvedl, že letouny nebudou použity pro nadcházející protiofenzívu Ukrajiny proti Rusku. V nadcházejících měsících se USA a jejich spojenci rozhodnou, kdy stíhačky skutečně poskytnou, kolik jich poskytne USA a kdo je poskytne, jak uvedl dále úředník. Zpráva přichází v době, kdy prezident Joe Biden v pátek informoval vedoucí představitele předních průmyslových zemí, že USA podpoří úsilí o výcvik ukrajinských pilotů na letounech F-16. Cituji, diskuze o zdokonalení ukrajinského letectva odráží náš dlouhodobý závazek vůči sebeobraně Ukrajiny, jak uvedl vysoký představitel Bidenovy administrativy. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský opakovaně vyzval USA k poskytnutí letounu F-16, ale Biden tyto žádosti až dosud odmítal. Tak a my v USA ještě zůstaneme, protože se nám ozvala Hillary Clintonová. Ta totiž tvrdí, že Trumpovo vítězství v roce 2024 by ukončilo demokracii v Americe a pozor, vytáhlo Spojené státy americké z NATO. Tak pojďme se na to podívat. Po 7 letech si dvakrát neúspěšná prezidentská kandidátka Hillary Clintonová stále stěžuje na prohru s Donaldem Trumpem. Když byla Clintonová dotázána, zda Trump vyhraje druhé funkční období, trvala na tom, že je právoplatným vítězem prezidentského klání v roce 2016. Tak cituji, sbor volitelů je hrozný anachronismus, který, víte, působil, že lidé jako já, kteří vyhráli lidové hlasování, se nestali prezidenty. Bručela Clintonová na akci pořádané Financial Times ve Washingtonu. Ale to je vedlejší. Tak snad se nad tím zamyslete. V roce 2016 jsem vyhrála o téměř 3 miliony hlasů nad Trumpem. Ve sboru volitelů jsem prohrála o 77 tisíc hlasů. Biden vyhrává o více než 7 milionů hlasů a vyhrává Electoral College o 100 tisíc hlasů. Byl to zrcadlový obraz toho, co se stalo mně, jen já jsem byla na straně poražených a Biden na straně vítězů. Skandály opředený bývalý ministr zahraničí varoval, že Trump je rozzuřený, protože se mu nepodařilo ukrást volby v roce 2020 tak jako v roce 2016. Trump je naštvaný, protože jeho hra selhala, jeho zmanipulovaná hra na ukradení voleb, řekla dále Hillary. Návrat Trumpa do Bílého domu bude znamenat skázu a zmar, sypala dále Clintonová. Pokud Trump vyhraje, což nevěřím, že se stane, dovolte mi to rychle říct. Pokud by se to v nějakém scénáři stalo, byl by to konec demokracie ve Spojených státech, byl by to konec Ukrajiny. Stalo by se to, víte, on nás stáhne z NATO, pokud znovu vyhraje. A stejně jako nás vytáhl z dohody s Íránem, vytáhl nás z pařížských dohod, vytáhne nás z NATO, řekla Hillary Clintonová. V pátek byl Biden při návštěvě Japonska na summitu G7 zachycen, jak málem uklouzl na schodech. Zachytil se, než dopadl na zem. Biden veřejně upadl a zakopl více než kterýkoliv prezident v historii a sotva chodí nebo mluví.
Na otázku ohledně Bidenovy kompetentnosti při jeho údajně chatrném zdraví Clintonová připustila, že Bidenův věk je pro každého znepokojující a je to otázka, na kterou lidé mají plné právo a mají plné právo ji zvážit. No a poté vyzdvihla Bidenovu schopnost konkurovat a vytvářet pracovní místa. Cituji, patřím k táboru, který si myslí, že je odhodlán kandidovat. Má za sebou dobré výsledky, o kterých by před 3 lety lidé nepředpokládali, že se podaří, řekla Clintonová. Zatím se mu nedostává uznání, které si zaslouží za to, co se děje venku v zemi. Pokud jde o pracovní místa, růst, plánování budoucnosti chips a další věci. Samozřejmě doufám, že zůstane velmi soustředěný a schopný soutěžit ve volbách, protože si myslím, že může být znovu zvolen a v to bychom měli všichni doufat, řekla Clintonová. 80-letý Biden nedávno zahájil svou kandidaturu na znovu zvolení v roce 2024. Na konci druhého funkčního období by mu bylo 86 let. Tak. Takže tohle to byl tak trošku bulvární článek pro odlehčení, ale ta zpráva, tedy o tom, že by Trump vytáhnul Ameriku z NATO, je velice zajímavá. Konec konců Hillary Clintonová správně řekla, nebo správně uvedla, že Donald Trump za svého prezidentování skutečně zrušil Pařížskou dohodu, ten klimatický nesmysl, zrušil dohodu s Íránem a pozor, mimo to i přestal platit odvody do WHO například. Tak, ale jdeme na další zprávy. Nyní se opět přesuneme na Ukrajinu, protože Wagnerovy síly opouštějí Bachmut, jak uvedl jejich vůdce, a Rusko a Bělorusko podepsali dohodu o jaderných zbraních. Ruská skupina Wagner ve čtvrtek zahájila plánované stahování z východoukrajinského města Bachmut, jak uvedl vůdce žoldnéřských sil Jevgenij Prigožin. Cituji, od dnešní 5. hodiny ranní, tedy od 25. května do 1. června, se většina jednotek přesune do táboru v Týlu, uvedl ve videu. Předáváme své pozice armádě. Začátkem tohoto týdne slíbil, že předá odpovědnost za bojující město, které je nyní pod kontrolou Moskvy, ruskému ministerstvu obrany, s nímž vede dlouhodobý veřejný spor o zdroje a podporu. Washington Post nemohl jeho tvrzení ale zcela nezávisle ověřit. Pravidelné jednotky ruské armády nahradily na vnějších předměstích Bachmutu síly Wagnerovců, jak uvedla ve čtvrtek ve zprávě na Telegramu náměstkyně ukrajinského ministra obrany Hanna Maliar. Dodala však, že Wagnerovy jednotky jsou stále ve městě. Serhij Čerevatij, mluvčí ukrajinského východního velení, řekl listu The Washington Post, že může potvrdit, že se některé Wagnerovy jednotky střídají, ale že nezná jejich rozsah. Poznamenal, že Rusko tam v posledních 2 dnech podniklo méně útoků. V sousedním Bělorusku podepsal ve čtvrtek ruský ministr obrany Sergej Šojgu se svým běloruským protějškem dohodu, která umožňuje skladování taktických jaderných zbraní na území ruského spojence. No a zde jsou nejnovější klíčové informace o válce a jejím dopadu na celý svět. Pojďme se v rychlosti podívat na události. Dodávka první stíhačky F-16 na Ukrajinu bude jedním z nejsilnějších signálů ze světa,
že Rusko bude pouze prohrávat. To prohlásil ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský ve svém středečním nočním projevu. Minulý týden Bidenova administrativa ustoupila od dlouhodobé ukrajinské žádosti, aby spojenci mohli do Kyjeva poslat moderní stíhačky americké výroby, tak, jak jsme měli v předchozí zprávě. Británie a Nizozemsko tento měsíc uvedly, že vytvoří mezinárodní koalici na podporu ukrajinských leteckých kapacit, včetně výcviku pilotů a pořízení stíhaček F-16. Dohoda o skladování jaderných zbraní mezi Ruskem a Běloruskem splňuje všechny existující mezinárodní právní závazky, řekl Šojgu během slavnostního podpisu v běloruském hlavním městě Minsk. Upozornil, že mohou být podniknuty další kroky k ochraně kolektivní bezpečnosti zemí. Zároveň zdůraznil, že Rusko nedává Bělorusku jaderné zbraně a že kontrola nad jejich použitím a rozmístěním zůstává v rukou Moskvy. Ministr obrany USA Lloyd Austin bude ve čtvrtek, nebo je ve čtvrtek, tedy dnes, hostí virtuální zasedání kontaktní skupiny pro obranu Ukrajiny. Tato skupina zahrnuje desítky zemí, které poskytují zbraně a vojenskou pomoc Ukrajině. A nyní se podíváme na globální dopady. Zelenský vyzval Irán, aby přestal dodávat Rusku bezpilotní letouny Shahed, které byly použity k útokům na infrastrukturu na Ukrajině. Na Ukrajině bylo nasazeno více než 1100 dronů íránské výroby, uvedl ve svém nočním projevu a dodal, že většina z nich byla sestřelena ukrajinskými jednotkami. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov potvrdil stanovisko Ruska, že ukrajinské zpravodajské jednotky jsou zodpovědné za útok dronem na Kreml na začátku tohoto měsíce a citoval zprávu deníku The New York Times, která naznačuje, že podobné přesvědčení mají i američtí představitelé. Citát, hned na začátku jsme řekli, že za útokem dronem stojí kyjevský režim. Není velký rozdíl v tom, která jednotka za ním stojí. Konec citátu. Američtí představitelé sdělili listu Times, že incident stále není objasněn a že jejich míra důvěry v to, že útok schválila přímo ukrajinská vláda, je v uvozovkách nízká. Ukrajina popřela, že by se na útoku vůbec podílela. Spojené státy se snaží distancovat od zprávy o útoku v ruské Bolgorodské oblasti, kde byly na videozáznamu ověřeném deníkem The Washington Post vidět dvě těžce poškozená vozidla Humvee americké výroby a my jsme o tom přinesli zprávy již včera. Oblast byla údajně cílem protivládních ruských milicí. Americké ministerstvo obrany neschválilo přesun žádného vybavení mimo ukrajinskou armádu, jak uvedl brigádní generál letectva Patrick Ryder, tiskový mluvčí Pentagonu. Tak a nyní se podíváme na Ukrajinu, ale z úplně jiného pohledu, a to z energeticko-ekonomického. Protože Ukrajina navzdory tedy válce nechává dále přes své území proudit ruskou ropu a ruský plyn. Navzdory tedy konfliktu na Ukrajině, díky kterému přišli o život desítky tisíc ukrajinských vojáků a civilistů a došlo ke spustošení rozsáhlé oblasti země, Ukrajina i nadále nechává přes své území protékat ruskou ropu a ruský plyn, které slouží jejím evropským sousedům, což Kyjevu a Moskvě přináší samozřejmě finanční příjmy
a ukazuje, jak těžké je pro tyto zaryté nepřátele přerušit takové vztahy. Vysocí ukrajinští představitelé požadují, aby jejich západní partneři zavedli přísnější sankce a přerušili prakticky všechny ekonomické vazby s Ruskem a tvrdí, že je třeba udělat více, aby byla ochromena válečná mašinérie Moskvy. Jakkoliv se to může zdát nereálné, Ukrajina trvá na tom, oficiálně, že prakticky nemá jinou možnost, než zachovat své vlastní obchodní dohody a lobuje za jejich zachování s argumentem, že poskytují určitou páku na Kreml a pomáhají omezit místa, kde ruská armáda provádí letecké údery. Oleksij Černyšov, generální ředitel ukrajinské státní energetické společnosti Naftogaz, připustil bizarní optiku toho, že Ukrajina stále obchoduje s Ruskem. Cituji, to není možné, jako ukrajinský občan, to je moje první reakce. To řekl Černyšov a dodal, že jde o osobní a emocionální reakci. Naftogaz a vysocí političtí představitelé však trvají na tom, že Ukrajina nemůže a neměla by uzavřít ropovody, a to jak proto, aby si mohla nárokovat zbytkové příjmy, ačkoliv částka, kterou Moskva platí, pokud vůbec něco, není veřejně známá, tak proto, že někteří evropští podporovatelé Kyjeva jsou stále závislí na ruské ropě a ruském plynu. Na pokračující zisky Ruska a frustraci Kyjeva nedávno upozornili tajné dokumenty americké rozvědky, které unikly na komunikační platformu Discord a podle nichž ukrajinský prezident Volodymyr Zelenskyj na začátku letošního roku uvažoval o vyhození ropovodu Družba do povětří. Podle dokumentu, který získal deník The Washington Post, američtí představitelé zpochybnili vážnost těchto hrozeb, které mohly být výbuchem frustrace z maďarského premiéra Viktora Orbána, který vyjadřoval prokremelské postoje a trval na výjimce ze snahy Evropské unie ukončit nákupy ruské ropy. Moskva loni poslala ropovodem Družba, který vede přes Ukrajinu, asi 300 000 barelů ropy denně. Rusko je rovněž povinno ročně přečerpat přibližně 40 miliard metrů krychlových plynu přes ukrajinský transitní systém kvůli dohodám o dodávkách, které předcházely plné vypuknutí konfliktu na Ukrajině v únoru 2022. Ukrajinští představitelé říkají, že jsou v úzkých. Ruské uhlovodíky procházející přes jejich území vydělávají Kremlu miliony dolarů a pomáhají financovat jeho válečnou mašinérii. Kyjev však také potřebuje peníze, které vydělává na tranzitu a chce být spolehlivým ekonomickým partnerem evropských zemí, z nichž některé by mohly čelit destabilizujícímu nárůstu cen, kdyby byly dodávky ruské energie náhle přerušeny. Podle Černyšova musí Kyjev dodržovat své smluvní závazky a rozhodnutí o ukončení dodávek je na zemích, které jsou jejich příjemci, jako je například Maďarsko, které potřebuje ruskou ropu a plyn pro vytápění v zimě. Tento proud nebyl zastaven, aby ostatní země, které Ukrajinu podporují, nezmrzly, řekl. Dalšími příjemci jsou ale samozřejmě Německo a další státy. Podle Kyjeva používá dodávky energie jako zbraň, mimo jiné v roce 2000, kdy dvakrát přerušil dodávky do Evropy. Kyjev však trvá na tom, že ruský plyn musí proudit i nadále, a to i v letech, kdy Moskva v roce 2014 anektovala Krym a rozdmíchala tedy konflikt na východním Donbasu.
podle Kyjevu. Ukrajina trvala na tom, že by si měla zachovat svou roli tranzitní země a zároveň požadovala, aby země jako Německo nepomáhaly Rusku budovat nové plynovody, což kritici označili za pokrytecký názor. Nyní Ukrajina tvrdí, že všichni její příznivci by měli omezit nebo zrušit využívání ruské energie. Pracovní skupina pro ruské sankce, které předsedá Andrij Jermak, vedoucí ukrajinské prezidentské kanceláře, a Michael McFaul, bývalý americký velvyslanec v Rusku, zveřejnila minulý měsíc akční plán, který stanoví další kroky, jež by podle skupiny měly být přijaty k potrestání Ruska. Plán však důrazně vyzývá k zachování tranzitu ruské energie přes Ukrajinu. Vyzýval také k pozastavení všech zbývajících Ruskem kontrolovaných plynovodních tras, kterými se ruský plyn dostává na evropský trh, a také plynovodu Turk Stream přes Turecko. Cituji, ukončit přímé dodávky ruského plynu do Evropské unie s výjimkou dodávek přes Ukrajinu. Uvádí se v tomto akčním plánu. Do budoucna by to tedy znamenalo, že nebudeme brát ruskou ropu a ruský plyn, ale ukrajinskou ropu a ukrajinský plyn. Anders Aslund, ekonomický expert zaměřující se na bývalý Sovětský svaz, který byl členem pracovní skupiny pro sankce, uvedl, že logika zachování tranzitu přes Ukrajinu je jasná. Plyn by šel na evropské trhy bez ohledu na to, protože EU zahrnula do svého režimu embarga několik výjimek neboli carve-outs pro země, jako je například Maďarsko. No a Rusko se navíc zavázalo zaplatit Ukrajině celkem 7 miliard dolarů v průběhu pětileté smlouvy podepsané v roce 2019, takzvané dohody Pump or Pay. Podle níž musí Moskva zaplatit bez ohledu na to, zda dodá nějaký plyn. Tak proč ty peníze nezískat, řekl Aslund. Smlouvy byly dohodnuty s Evropskou unií pro tyto výseky. Cílem sankcí není zavést všeobecný zákaz obchodu s Ruskem, řekl Aslund, ale způsobit Rusku maximální škody, aniž by Ukrajina utrpěla větší škody, než je nutné. No a dne 10. května se v Bruselu sešli vyslanci Evropské unie, aby projednali nový balíček sankcí proti Rusku, dosud 11. Předchozí opatření byla zaměřena na jednotlivce, podniky a odvětví ruské ekonomiky a omezovala vývoz a dovoz. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen na tiskové konferenci se Zelenským v Kyjevě předchozího dne uvedla, že Evropská unie bude i nadále dělat vše, co je v jejich silách, aby podkopala Putinovu válečnou mašinérii a jeho příjmy. Zelenský návrhy Evropské unie, které podle něj zasáhnou ruskou atomovou energetiku, pochválil. On i další představitelé však uvedli, že to stále není dostatečné. Podle smlouvy o dodávkách plynu s Kyjevem je Rusko povinno platit Ukrajině ročně přibližně 1 až 1,5 miliardy dolarů. Po začátku války byl uzavřen jeden z klíčových vstupních bodů pro ruský plyn na okupovaném území na východě země, přičemž tvrzení o tom, kdo je za to zodpovědný, si protiřečí. Ukrajinští představitelé trvali na tom, že existuje kapacita, která umožňuje posílat veškerý ruský plyn přes jiný vstupní bod. Rusko však drasticky snížilo množství plynu, které přes Ukrajinu přečerpává. V září podal Naftogaz žalobu u Mezinárodního arbitrážního soudu v Paříži s tím, že finanční prostředky nebyly vyplaceny ruskou státní plynárenskou společností Gazprom ani včas, ani v plné výši, podle podmínek smlouvy. Naftogaz však odmítl upřesnit, jaká částka na platbách chybí. Přinutíme Gazprom, aby zaplatil, řekl tehdy šéf Naftogazu Jurij Vitrenko.
Gazprom v reakci na to uvedl, že pro vedení případu neexistují vhodné důvody a pohrozil, že vůči Naftogazu uplatní finanční sankce. Plyn je středobodem problematických vztahů Ruska a Ukrajiny již několik desetiletí. V jednu chvíli Rusko posílalo přes Ukrajinu do evropských zemí více než 80% plynu. Rusko doufalo, že Ukrajinu obejde otevřením dvou plynovodů přes Severní moře do Německa. Když se stavěl druhý z nich, Nord Stream 2, ukrajinští představitelé tvrdili, že část ruského plynu by měla i nadále procházet Ukrajinou, aby se zabránilo v uvozovkách válce v plném rozsahu. Nord Stream 2 byl vybudován, ale nikdy nebyl použit. K válce přesto došlo. Tak, vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Než se s vámi rozloučím, tak bych vás rád ještě pozval na zítřejší vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. Bude takové atypické. Budu tam mít jednu velice zajímavou a velice výřečnou paní, mladou paní, když to řeknu lidově, s ústy jako břitva, takže kdo budete chtít a kdo budete mít čas, tak od 19.00 zde na Svobodném rádiu na studiu Berlín. Tak, to je ode mě pro dnešek už ale skutečně vše. Já se s vámi loučím a na těch pár vteřin, než se přepojíme do dalšího studia, tak vám pustím nějakou muziku. Takže zatím naslyšenou.